Ahoj, opět vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included. A všichni nám spinkají, protože máme hezkou, klidnou noc, plnou vzduchu naštěstí. A máme, Senjin se probudil a jde, jo, on byl na záchodě, jasně. Senjin byl na hýzlu. No, jsme docela v prekérní situaci, to vám teda povím. A to hnedka ze dvou důvodů. Máme toho strašně moc na práci. A máme nedostatek jídla. Respektive nemáme žádné jídlo. Potřebujeme teda si tady trošku priorizovat. Protože je to docela blbé. Tak. Hoši. Dáme priority. Nastavíme priority. Priorita. Sklízení nejde nastavit priorita. OK, takže to je stejně jako odnos. To je blbé. 9, priorita. Tvorba jídla. To musí být automatický. To musí dělat prostě hned, okamžitě. Stavba. Stavba záchodu. Budeme asi muset postavit kadiboudu druhou. Teď přemýšlím, co s tím, jestli ten tady hnojník, jestli bude stačit jeden. A nebo ne? Se asi brzo dozvíme. Uvidíme. Sliz? Tak. To můžeme tomu taky nastavit prioritu. To bude priorita, řekněme, 7. Co potřebuji dál? To sklidit. Tak, a potřebujeme určitě, rozhodně a naprosto jednoznačně vytvořit novou tady naši zahrádku na pěstování, protože takhle by to ne... To nám zase uschlo. Takhle by to teda nešlo. Přemýšlím teďka... Tohle se nám sklízí. My si musíme vytvořit takový jakoby patra jednotlivý, který na to budou určený. Oni to má vlastně omezenou... Shit. Já tohle za chvilku vyplejtvám. Já si tak nějak začínám pomaličku uvědomovat, že tahle hra úplně se asi nedá hrát tak nějak jako do nekonečna. Že to je spíš jako... Jak, je to v podstatě zase jak Don't Starve. Jak dlouho vydržíte. A ne... Ne teda to, že je tam nějaký konec. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Postel. Tomu máme taky nějakou prioritu. Já teďka tak nějak jako, sice to pomalí trošku, ale přemýšlím ještě nad dalšíma věcma, co dál. Takže, a ještě potřebuji masážní stůl. Kam dáme masážní stůl? Kam budou chodit na masáže, pánové? A dámy. A dámy Falca Moranos. A na mas. Kam budou chodit na masáže? Tady ne, tady bude zahrádka. Na masáže byste mohli chodit. Kam byste mohli chodit, ty bláho? Tady jsem to chtěl ještě, tady to chci prodloužit, ale to je zbytečný teďka. Tady musíme sklidit, tady si vytváříme novou jeskyni. Tady bychom mohli dát masážní stůl. Bude zase moc daleko. Tady nechci, tady bude skladiště, tady bude taky nějaký skladiště, asi, i když tady bychom mohli, vleze se to tam, kde to máme, tady, ne, kde to je, tady to je, mestable, co je mestable, to je na jídlo, to je jako mes, jo, jako jídelna, jasně, lampa na strop, to bude lepší. Jasně. Tahle lampa je lepší na větší místnosti. Takže teoreticky bychom to mohli postavit tady. Tady. Že tady bude takhle...
Tady uděláme takhle strop, asi nebudeme to rozdělovat. Ještě úplně mi nedochází ten význam těch menších jakoby chodeb a místností a těch větších. Tam bude... V podstatě to, když to nemáte rozdělený tady tímhle s tím, tímhle políčkem, tak si odblokováváte veškerý to, tu tvorbu toho vzduchu a musíte pro tu místnost udělat extra tvorbu vzduchu, takže je to vlastně jakoby nevýhodný, neefektivní. Tohle je sice efektivní, ale to drahý zase. Protože víceméně díky tomu, že tady tvoříme vzduch, se dostává ten vzduch i sem nahoru. Další věc. Řasy. Jo, já si to pletu s tím svým vlastním let's play, nebo s let's playem, s svou vlastní hrou. Tam mi došly řasy a jsem docela v říti. Tady máme řas ještě trošku zásobů. Tady něco malinko. Ale jak tak koukám, tak pak se ta řasa už ztrácí. Tady už není. Tady už jsou... Mě zajímá, jestli pak jako vznikají úplně nový. Jestli pak vlastně, že máte ten okruh, to kolo. Jo, řekněme tady, takhle kolem dokola jsou určitý suroviny, které už se tady takhle kolem dokola neobjevujou. A jestli pak ještě dál, třeba tady, budou další suroviny, které už se tady neobjevujou zatím. Ha. Tam se ale asi pravděpodobně nedostaneme. Určitě ne teďka. Můžeme to pustit. Ještě jsem nevymyslel ten masážní stůl, ale dáme ho sem. A nebo ne, dáme ho sem. Dáme ho sem, protože ty kytky tady... Hele, ty odnesli to. Cancel. Zruš tohle. Senjin už se na to chystal určitě. Jak jsme na tom s tím výzkumem? Protože já bych potřeboval asi zrušit... A, doděláme tohle a pak se na to trošku vyprdneme na ten výzkum. Tohle jsem vypnul. Já nevypnul, já nemám řasu. Eto. A já mám řasu. Hoši. Hoši. Hele, o to. Odklid to. A vykopeme to tady. Takhle. A takhle. Třebujeme řasu. Tady bych to docela... Hele, ono se to neto. Ono to neproteklo. Je zajímavý. Mě to minule proteklo, když jsem začínal. Ale... Tady bych to rád... Tam bych postavil políčka. Jenže obávám se, že se to zbourá. že ta voda prostě vyteče ven. To radši dělat nebudu. To by nedopadlo dobře. Tak, ty to uklidili. To je super. Hele, máme jídlo nějaký. Máme 30 kg meal lice. Díky tomu teda budeme moci zrušit tohle. A začít dělat lice loaf. Tak, doneste mu tam lice loaf. Já už to tam nese, 15 kg. Vem tam všechno, ať to nesežerou zase. Kolik máme řasy? Algae. Aha, vůbec nic. Co se děje? Jo, my jsme vyzkoumali. Super. Nedostatečná generace kyslíku. Jak jsme na tom s kyslíkem? Tady je to na prd. Tady je to těžce nevychytelný. My jsme na tom blbě teda s tou řasou, takže tyhle ty věci nám tady moc produkovat kyslík nebudou. Stále to ale... Ono to používá řasu, používá to vodu. Takže za 28 gramů, to je jako gram za sekundu. Asi jo. Ty vole, postavte to tady, přece nebudete chodit až nahoru úplně. Ne. Tak, a tady to vytěžte, tady máme řasu. Super. Výzkum teďka nepotřebuju, nechci dělat. Hlavně nechci dělat, protože.
Tohle mě trošku zaráží. To bude bug nějaký. Vzhledem k tomu, že by to mělo mít jinou barvu. Že jo. Lysloaf. Lysloaf je bílý, ne zelený. Nějaký bug. Tam bude jako, že když jsem tam tvořil tamto, tak se to tam... Ten skin té věci asi nějak zůstal. A... Nechce se to změnit. Tak. Helejte se, ale tady ty priority teda začínají být trošku... Takhle. Musíme nebo se udusíme. Mě by zajímalo, jestli se dá někde ta řasa pěstovat pak. Protože ona dojde, že jo, samozřejmě. Nevím, jestli jsou tady nějaký jako obnovitelný zdroje. Máme sprchu. Sprchu máme. Lavatory, co je lavatory? To je záchod. Ne. Co je lavatory? Počkejte, ty jo. Lavatory mi nic neříká. Otevřeme. To neznám to slovíčko. Otevřeme si slovník. Lavatory. Klozet. WC. Aha, tak tam napíšu WC, ty vole, ne? Ty. Takhle, nějaký hogofogo slova na mě tady. Dobře, ale to se, tak to jsme nemuseli stavit ten, tu kadí boudu. A mohli jsme postavit tohle. Jenže problém bude, že tohle bude chtít. Dá se tady nějak zjistit. Shit. Ale začněte to sbírat taky, jo. Dá se tady nějak zjistit, co to všechno bude potřebovat? To by mě docela zajímalo totiž. Proč tady nikdo... On už zase nemá to. Jsem to... A já musím dávat, jasně, já dám Lysloaf dokola. Počkej, když dám Lysloaf dokola, začne tvořit mašbár, když nebude mít suroviny. No vyzkoušíme to pak, vyzkoušíme to, až budeme mít zase nějaký, až budeme mu zase tvořit. Co je novýho základně? Manuální airlock. Dobře. To je fajn. To je všechno, jo, tady. Kyslík. Co je tohlensto? Air deodorizer. Snižuje riziko nemocí filtrováním kontaminovaného vzduchu kyslíků ze vzduchu. Ha. Tady je kontaminovaný kyslík. Máme my někde kontaminovaný kyslík? Ne, tady máme jenom absolutně vydechatelný kyslík. Nebo spíš tady je carbon dioxide. Tady bychom mohli postavit teda ty algáje, ne? Nebo víte, co bychom tady mohli postavit spíš? Protože mně přijde, že ten oxid uhličitý se dostává sem. Nebylo by lepší tady postavit airlock? Protože on se tam bude furt dostávat a furt tady nebude kyslí, že jo? Co kdybychom tady postavili? Vyzkoušíme to, hele. Tady postavíme... Airlock. Uděláme... Takhle, dáme tomu prioritu. Ať se to může postavit rychlejc. Masážní sůl se samozřejmě nepostavil. Takže tomu dáme ještě větší prioritu, protože nám klesá stres, 20. Kde Falk je ve stresu? Falku, proč? Ty, a ten je furt ve stresu, to je dobrý. To je furt ve stresu. Trachta vaří. Tak to, jak ty jsi na tom s vařením? Umíš něco? Falk 0, Trachta 1. Vy jste úplný... Tyhle... Moranos 1. Vy moc vařit neumíte, co pánové asi? Pánové a dámy. Má hlad? Má hlad? Všichni mají hlad? Trachta tak stíhá vařit. Tady se nám to staví, nemá kyslík, nemůže dejchat. Máme dalšího duplikanta. Já teďka přemýšlím, ale jestli ho vzít nebo ne, protože jsme na tom docela blbě. A tady mám připravený vaše jméno.
Takže jako o to bych se úplně nebál. Spíš bych se bál o to, že já nemám ho jak uživit teďka toho duplikanta. To je to, já nemám jak ho uživit. Musíme nějak vylepšit, já musím postavit asi další ten mikropmasher a tvořit další mašbáry. Asi to tak musíme udělat. Dobrý. Duplikanta teďka teda asi nebudeme brát. Když to vezmeme takhle, odmítneme všechny. Jestli tady bude leda nějaký super... Tenhle bude furt nemocnej. Nebo jaký nemocnej. Nemůže je vzkoumat, což je v pohodě. Atletika a síla, to je docela dobrý. To je dobrý ale zase. Síla je fajn. To je fajn. To je jako... Teď přemýšlím, jestli ho vzít nebo ne. Protože zase, když se nám naskytne taková příležitost... Ne. Jasně, já vím. Ale nemůžeme teďka. Nemůžeme... Hoši, pojďte těžit. Potřebujeme další žrádel. Potřebujeme další tady postavit takhle. Takhle. Potřebujeme postavit takhle. A už běhají oba. A. Kyslíku máme dost, kolik máme řasy? 550 kilo. To nám nadlouho nevydrží, ale se obávám. Oni to nedostavili. Nemáme suroviny? Nebo se dusili? Dusili se. Dobrý. Aha. Tudíž. Ten oxid uličitý by se tady postupně měl měnit v kyslík. Díky tomuhle. A novej by tam neměl proudit. Nebo jenom výjimečně. Jenom když si půjdeme natěžit. Natěžit ty naše řasy. Je, ona spadla dolů. Kde máme ještě nějakou? Tady máme řasy, tady máme řasy, tak to vytěžíme hnedka. A, tam máme taky, ale tam nám spadne písek. Dobrý, hnedka to vem, ale... Tak. Kolik máme postelí? 7 postelí, to je fajn. Jídlo se nám jakž tak tvoří. Kilo lajsloufů. Tam odnesli konečně, tak to je fajn. To se podařilo, byla sklizeň, tak to jsme aspoň neumřeli. Cože? Já zkusím postavit asi tu sprchu. Helejte se. Protože, co je tohle z toho? Co se nám postavilo? Tohle by bylo dobrý, ale my nemáme bleachstone. Potřebujeme bleachstone. A co je bleachstone? Vyrábí se to, nebo se to těží? Bude se těžit asi, že jo? Obsidian, dirt, ingenious rocks. Ty jiná řasa tady. Tý řasy se fakt už pak moc jako nevyskytuje. Clay, slime, bleachstone. Zlato. Zlatý amalgán. Bude moc dělat plomby. Bleachstone. Co je bleachstone do prkínka? Nenuť mě jít na Wikipedii a hledat to. To opravdu nechci. Sedimentární. No, tak to z toho asi nic nebude. To budu muset někde vygooglit, což je teda příšerný. Postavíme tu sprchu, helejte se. Protože... Jestli se nemýlím, tak na ten hajzl
Samozřejmě budeme potřebovat jednu zásadní věc. A to je někam to vypouštět. Ty sračky, které tam už je. A kam my to budeme vypouštět? To je ten problém. To já ještě nemám úplně vyřešený tady. A hlavně, jak se to tam vypadá, že jo? Nebo co to je? Co to vypouští vůbec? Jako kontaminovaný něco, nebo... to budeme muset nějak vyřešit. Zatím zkusíme tu sprchu. Ta se mi zdá taková jako... Jo, ona má taky odpad, aha. Output point? A kde je input point? Intake pump? Takže to potřebuje intake pump. Potřebuje to output pipe. A potřebuje to... Vytváří to kontaminovanou... Jo, tady je to všechno napsané, to je krásný. Tyhle. Že doktore, že by si taky někdy něco přečetl, to by tě taky něco nezabilo. Takže to vytváří kontaminovanou vodu. Léčí to špinavé ruce. Vytváří to trošku tepla asi. A je to takový jako pěkný, má to hezký dekor. Kam si dáme ale tu naši sprchu teda? Já bych si dal teda sem, když už tady máme... Když už tady máme ty naše... trubky zavedený. Teď ale přemýšlím. Kam budeme vypouštět tu vodu? To je záhada. Já bych se chtěl totiž prokopat sem, hele. Hele, co kdybychom to udělali jednoduše? Počkej, dá se filtrovat ta voda určitě nějakým způsobem, že jo? Ta kontaminovaná... Kde to je? Kde se to dá filtrovat? Je to v tom výzkumu někde? Liquid piping... Biodestil... chci tooltip. Produces a steady supply of oxygen using pipe. Tady můžeme vytvářet kyslík pomocí vody. Používá písek na čištění kontaminované vody. Tak tohle je náš další výzkum. I když možná bych docela potřeboval něco na jídlo. I když tohle je converts two mesh bars into one improved tip. Uses contaminated water to produce fertilizer. Tady je další zužitkování kontaminované vody. A tohle to drasticky zvyšuje životnost uloženého jídla. Ukládáním ho v nějaký ideální teplotě. Takže já si myslím, teda jako s dovolením tady myslím, že bychom měli vyzkoumat asi tohle, pak tohle. S tím jídlem tak nějak ještě si vystačíme, ale... protože já potřebuji někam odpouštět tu kontaminovanou vodu. A to možná, víte co? Helejte, kašlem na to, já to jdu stavět. Protože já dám přívod samozřejmě odsaď. Dáme semhle. Nebo to dáme semhle? Dáme to semhle. Tak. A tu výpust dáme pak sem. Tady vytvořím takovou, jakoby, takový něco. Takový rezervuár, který budeme plnit kontaminovanou vodou. A to je tak krátkozraké řešení, že se mi vymstí, ale... Ach jo. Jo, já tady potřebuji teda postavit tu čerpadlo. Necháme si tady určitě tohlensto. Protože... Teď to budu muset ale zbourat. Já to budu muset postavit tak, že ten přívod budou ty trubky asi... Jak to půjde? To zbouráme tady, tenhle ten vývod zbouráme a ty trubky asi musí jít... Jasně, ty trubky půjdou tady do toho čerpadla. To čerpadlo dáme semhle, to je nejhlubší. Tak to bude asi sem. A musím postavit žebřík. Za prvý. Za druhý... Tu výpust teda pak postavíme tady někde. Jasně. Jak jsme tady na tom s kyslíkem? Jsme na tom blbě, jak to postavíme semhle. Tak. Můžeme to dostavět. My to stejně asi dokončíme až v příští epizodě. Hele, postavili masážní stůl a já se potřebuji podívat. Falk.
Falku, kde seš? Falk běhá. Falku, neběhej, bude běhat někdo jiný. Falku, běž se masírovat. On zase sní o kytíčkách. Falku, běž, běž se masírovat. Už jdu spát. Hele, krizi sídlem jsme zvládli dobře. Je v pohodě. Namazde na hajzl. Moranos. Doufám, že teda na Masovi nevadí, že tady spí u záchoda. Tak se střídají v noci ty bláho, to jako. Tam ještě doplnil Trachta, vidíte to? To je šikovnej chlapec. V noci jde doplňovat hezky řasy. Falku? Jak tohle funguje? No, přiřazeno Falkovi, ale on běhá. Trachta taky běhá. Jak ho donutit, aby šel masí? Můžu takhle? On tam jenom půjde. No, já už to vidím. Jsem vůl, protože priorita je nastavená vyšší. Priorita je nastavená vyšší. Zvýšíme prioritu. Trachta bude běhat. Máme dost baterky. A jak ho to masíruje. Hele. Tohle jedí, jo. Fuj. Dobrý. Tak, pojďte. Jdeme. Musíme to. Hele, oni nám postavili sprchu už. Super. A vidíte to? Tady ten kyslík začíná trošku převládat. To je fajn. A my bychom tedy mohli začít tady trošku s těma trubkama. Hej, všichni zjistíme neskutečné schopnosti stavitelské, poznáte. Tohle musíme rozmontovat asi. A musíme postavit tohle. Měl bych si začít dělat trošku starosti s tou vodou. Měli bychom tam začít vymýšlet, jak dostat veškerou tu dobrou vodu. Tento stream není sponzorován dobrou vodou. Veškerou tu kvalitní vodu sem. Do našeho tady rezervuáru, který můžeme ještě teda vyhloubit a může tam být hodně vody, to je super. Ale my bychom to mohli postavit tak, že tady uděláme zeď a tady to zbouráme a tady uděláme zeď a pak tohle zbouráme. To je nápad, to jsou plány, který do příště zapomenu. A pak budeme se muset soustředit na čištění té kontaminované vody. Tady je dost, tady budeme muset vymyslet, na to potřebujeme ten výzkum pak. A to vymyslíme čištění té vody. Super. Hoši, sklízejte. Ty priority mě tady trošku teda... Začínají, hele, tady tohle je to furt nevytěžený. To dekonstruuje. Jo, oni se tam nedostanou, protože nemáme žebřík tam. Takže tam postavíme žebřík, tomu dáme prioritu asi největší, jako sedmičku teda. Falk se masíroval, teď papá hezky u kytičky, no to je šikovnej. No, přerušený spánek. Drap dekor, on má tu vlastnost, že asi furt bude remcat kvůli dekoru. To je jasný, no. Hej, huj, proč je to? Ono to vytváří seme, ale ne všechny. Počkej, on to znovu zasadil. Aha, tak to jo, takhle to funguje. Takže ono to má, že jo, tady máme počet sklizní 1, takže jakmile to skliděj,
tak to zmizí jakoby, ale vypadne z toho semeno tady, Millwood, který tam znova zasadějí, takže to taky nekonečný. Což je trošku zvláštní, si myslím. Já jsem očekával teda, že to bude docházet podobně, nebo by to mohlo být tak, že ale ono to má 3 sklizně zase, že to mohli udělat jako, že to má 3 sklizně, 2 sklizně, 1 sklizně, jo, aby to jako nebylo vyloženě nekonečný. Tady je to nekonečný. Takže tím pádem asi tady můžu postavit další zahrádku. Tak to jo. Dobrý. Tak, jak jsme na tom s teplotou? Jaký? Je to taky trošku teploučko. Falk se zase masíruje. Musíme ho odstresovat, je strašně ve stresu. Je hrozný. Je strašná herečka. Celá parta tady pracuje na žebříku. Dobrý, helejte se. My v tom budeme pokračovat příště. Máme tady rozdělanou sprchu. To je velký projekt stavební, který určitě nebude fungovat, ale já jsem na to strašně zvědavý. Já si chci udělat tady nějaký jakože septik. Kam budu vypouštět ty splašky. No, uvidíme, jak to bude fungovat. Určitě není ideální řešení tady tohle, ale mě to vůbec nevadí, mě to vůbec nezajímá. Mě to baví takhle. Takže dáme nějaký kanál nebo nějakou výpust a tam to bude. No. Tam bude muset vytvořit ty bláho, ale bude muset vytvořit, teď si tak říkám, nějaký ten switch tam. Tohle. Ten bridge. Protože já půjdu přesto, že? Protože když se kouknete, tak vlastně přívod vede sem a odvod vede sem, to znamená, já budu muset jít přesto, takže tady budu muset postavit. What the fuck? To bude zajímavý, to budu muset vymyslet, to si budu muset ještě vyzkoušet, než to začneme pořádně nějak vymýšlet. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, Zero Oxygen Not Included. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Začni Lyslow. Máme Lyslow. Začni Lyslow. A dáme to takhle. Tak. Uvidíme, jestli bude fungovat. Haha. Tak čau.